Na ukázce je jarní louka na Robově kopci. Na lokalitu pro rekreační využití, tak jako okolní pozemky, přeměněna být nemohla. Tím pozemek samozřejmě ztratil na ceně. Příčinou byla domněnka o tom, že právě zde žije a množí se v EU chráněný motýlek modrásek, i když jeho existence nebyla nijak potvrzena odborným průzkumem. Úředníkům na krajském úřadu tato domněnka stačila. Ten modrásek musí být pěkný raubíř, když dokáže takto hluboko přeorat celou louku i cesty okolo a vykousat zde všechny kořínky, k kterým se dostane. Pravděpodobnější je však řádění stáda divočáků. Možná, že sousedé už litují, že přece jen nedovolili sousedním vlastníkům své pozemky řádně využít. Zájemců o pozemky k rekreaci v lokalitě bylo dost, ale získat je nemohli.